O těch nejlepších se často říká, že mají sport v genech. A u některých vyvolených tomu tak opravdu je. Některé rodiny vítězily na olympijských hrách po několik desetiletí. Podívejte se na ty nejúspěšnější rodinné generace pod pěti kruhy. Top 5 rodinných generací na letních olympijských hrách. Azarjanovi. Gymnastice vládnou v současnosti Spojené státy americké. Na přelomu 50. a 60. let minulého století ale hrála na gymnastických soutěžích často hymna sovětská. A to i díky Albertu Azarjanovi. Ten se na olympiádě poprvé prosadil roku 1956, kdy zvítězil v Melbourne na kruzích a Sovětům pomohl ke zlatu i ve víceboji. O 4 roky později individuální zlato obhájil, sovětská reprezentace ale nestačila na Japonsko. Jeho syn Eduard šel ve šlépějích svého otce a roku 1980 na domácích hrách pomohl sovětskému družstvu k zisku zlatých medailí. Azarjanovi tak mají doma sbírku 4 zlatých a 1 stříbrné medaile. Montanovi. Poprvé se jméno Montano objevilo na stupních vítězů na olympijských hrách už v roce 1936 a italský klan se na medailových pozicích umisťoval až do roku 2012. Úspěšnou generaci šermířů odstartoval Aldo Montano v Berlíně, kde s italským týmem dokázal získat stříbrnou medaili. O 12 let později se mu to podařilo zopakovat v Londýně. V rodinné tradici šermířů pokračoval jeho syn Mario Aldo. A i ten dokázal vyhrát olympiádu. Mario proměnil s italskou reprezentací ve zlato hned svůj první start v roce 1972 v Mnichově a ze 2 následujících her si přivezl po každé stříbro. A k šermu přivedl Mario i svého syna, kterého pojmenoval po svém otci Aldo. Ten získal v Aténách v roce 2004 zlatou medaili v individuální soutěži a stříbro s italským týmem. S tím následně vybojoval bronz v Pekingu a v Londýně. Montanovi se prozatím zastavili na 2 zlatých, 5 stříbrných a 2 bronzových medailích. Kellerovi. 3 generace, ale dohromady 5 reprezentantů dokázala na olympiádu vyslat rodina Kellerových. Ta reprezentovala Německo na 7 hrách a pokaždé v pozemním hokeji. Jako první se pod 5 kruhy představil Erwin, který na domácích hrách v Berlíně dokázal získat stříbrnou medaili. Na další olympijskou medaili čekala tato rodina dlouhých 36 let. Od roku 1972 jich ale získala 8 a z toho hned 4 zlaté. Syn Erwina, Karsten, se prosadil v Mnichově, další cenné kovy obstarali jeho děti. Andreas v Los Angeles, Natasha v Aténách a Florian v Pekingu. Dohromady získali Kellerovi 4 zlaté a 5 stříbrných medailí. Gerevičovi. Šermem se proslavila i rodina Gerevičových. Maďarský pár Aladár a Erna se poprvé dokázali prosadit už v roce 1932 v Los Angeles. Aladár pomohl v pokračování maďarské nadvlády v soutěži šermování šavlí. Jeho žena, dcera medailisty z roku 1912 Alberta Bogena, získala v Los Angeles bronz. Aladár vládl šermířům i na dalších 5 olympijských hrách a k tomu sportu přivedl i svého synka Pála, který získal bronz v Mnichově a Moskvě. Gerevičovi s přispěním Alberta Bogena získali dohromady 7 zlatých, 2 stříbrné a 5 bronzových. Svanovi. Nejúspěšnější rodinou se ale stali Svanovi. A co víc, otec Oskar reprezentoval Švédsko ve střelbě se svým synem Alfredem hned na 3 olympijských hrách. Zatímco Alfredovi bylo roku 1908 29 let, jeho otci bylo při olympijské premiéře rovných 60. O 12 let později se v Antwerpách stal nejstarším medailistou olympijské historie. Stříbro oslavil ve věku 72 let a 281 dnů. Společně se svým synem vybojovali 6 zlatých, 4 stříbrné a 5 bronzových medailí. Která rodina je podle vás na olympiádě ta nejúspěšnější? A máte i vy sportovní vzpomínky se svými rodiči nebo dětmi? Napište nám to do komentářů pod videem.